Tak jsem se rozhodl natočit film. Začalo to dost beznadějně. Na konkurs přišlo asi 30 vyřízenců. Vodil jsem si dovnitř do stanu, tam jsem s nima zkoušel různý scénky. Vylezu do tohohle stanu a vy tam za mnou polezete a tam to vymyslíme, jo? No hrozný, vykopal jsem je. Pak přišel jeden, vážně talent, velká hvězda, super. No jo, ale pak prostě tragédie, boom. No, vybral jsem jinýho, už ne tak dobrýho, a je, dal se. Přišli jsme na scénu a zjistilo se to. Vždycky, když se řeklo akce, tak najednou oněměl. Klapka, scéna jedna, záběry na poprvé. A akce! Vždycky, když se řeklo akce, tak přestal mluvit. Byl to problém. Ale přišli jsme tomu na kloub. Říkali jsme místo akce stop. Všichni to chápali. Jedinej kameraman byl trochu mimo. Akce! Nechápal to. Takže vždycky, když se řeklo stop a on začal hrát, tak kameraman netočil. A vždycky, když se řeklo akce, tak kameraman točil. Navzdory těmto trablím se nám podařilo film dostříhat. Nebyl to sice ten vysněný film o lidských problémech, šikaně, ale film to byl. Byl to celkem slušnej brak. Akce! Akce! Pak přišla premiéra, kde jsme se trochu báli. Ale aby toho nebylo málo, tak promítač pustil náš brak pospátku. Tady je takový obrovský hluk a výměnou těch kotoučů ztrácíte jako souvislosti. A potom, když to bylo moc zajímavé, tak jsem chtěl ty souvislosti vědět. No. Říkal jsem si, no, to nepřežiju. Budu si to asi hodit. Ale pak stalo se něco naprosto neuvěřitelného. Pozpátku to bylo daleko lepší než popředu. Byl to trhák. Velký trhák. Celý sál začal tleskat a my jsme seděli v těch červených křeslech, nevěříce koukajíc na plátno, na sál, na lidi, tam tleskají.
neuvěřitelný. Pak nás začali zvát na různé projekce, debaty, premiéry, festivaly, diskuze a dokonce i do televize. Byl to rok. Rok s trhákem. Byl to film. Akce!